Hej Adam, maminka posebovat prozbozí, tak ty mu se pohlídat tady bracha, jo? Dej mu najíst všechno, jo? Neboj se, mámo, bracha ve správných rukou. Tak jo, bráško, chceš si hrát na vojáka a generála? Mhm, chci. Tlač vojine, rychleji nebude, bude žádná večeře. Ano, pane. Dělej. Ano, pane. Žádný, žádná slabost, dělej. Mamo mě zabije. Vojine, no a my se jdi za kasu prodávat. Ty jo, potřeboval bych tohle zaplatit, ale... Tady nikdo není. Pane, tady jsem. Poprosím 15 korun. Tak si to vemu. I tohle. Čau. Pane, ale vy nemůžete takhle ukrást. What the fuck? Vojine, řekl jsem prodávat a nestřílet. Děti, už jsem doma. Kde pokladna? Proč tady mrtvý? Còn gì nữa đâu mà không vui.